Čau, zapomněl jsem Wombat. Sessions. Zatím, co jste spolu byli, chvíli jste spolu byli.
Představuju si, že to víš. Mlha v zahradách se přelévá. A ty se ptáš, jak se máš. Thank you.
budeme spinkat po večerníčku. O půl pátý tě vemu za ruku k tobě domů. Ahoj divačky a diváci Wombat Sessions, dneska tady máme, zapomněl jsem, Aleš, Miloš, kluci, jak to jde? Pohoda. Děkujeme za krásný koncert, bylo to v předválečním čase, teďka vyjde to později, ale v předválečním čase úplně a akorát krásný. Já jsem se chtěl zeptat vlastně, jak jste se poznali a jak vůbec jako fungujete, jestli, jak to funguje projekt, zapomněl jsem, jestli je to kapela, nebo jestli je to hlavně tvůj osobní projekt, Aleši. No, takže s Milošem se známe z Jeseníku, už třeba jakoby od nějakých, nevím, 15, no. Takže prostě jako třeba 10 let. A jinak zapomněl jsem, funguje asi furt spíš jakoby, furt je to víc solový projekt než kapela, že Miloš tam je hlavně jakoby takový live band, ale třeba teďka jakoby na té nové desce, která vyjde někde kolem února, tak tam má i nějaký jakoby pár autorských zářezů. Jo, nějaký prostě, pasáže prostě. Jo, že já jsem třeba na tady té desce, ale jako to, co hraje naživo, jsou jakoby vlastně jiný party většinou. Jiný nástroj, než to, co tam nahrává. Jo. Ale já jsem třeba na tady té desce vůbec neřešil takový jako ambientní noizový plošky, s kterýma jsem si třeba hodně vyhrával na té minulé desce, ale tady jsem se snažil soustředit víc jakoby na tu kostru, jako je prostě kytara, basa, synťák, buben, zpěv. A takový jako různý zajímavý věci navíc tam dělají právě hosti, včetně Miloše, který tam dělal různý jakoby loopový noizíky do třeba poloviny písniček. Tak to se těšíme, protože deska vyjde prvé za chvíli, asi pravděpodobně, pokud už nevyšla, to ještě nevíme teďka, kdy se to odehrává, to je rozhovor. No a vlastně ještě jsem k tomu chtěl, že nedávno jsem přemýšlel o tom, jak to teda vlastně je postavený a myslím si, že zapomněl jsem, vnímám spíš jako nějaký prostor, do kterého si můžu zvát jakoby třeba kámoši nebo nějaký lidi zvenku, že ani už není to jako prostě pseudonym, ale není to ani kapela, je to jakoby někde mezi.
Jo. Že si to tak jako kurátoruju nějakým způsobem. To je vlastně taky hrozně jako výhodný pro tebe, ne? Že to může být vlastně cokoliv teoreticky. V budoucnosti to může být jako velká kapela, nebo to můžeš být jenom ty úplně sám, jakože to... Jo, asi jo, jakože jak to zrovna... Jak ti lidi budou mít náladu, jak já budu mít. Ale třeba mě zajímalo ještě jako, jestli jste třeba měli předtím nějakou kapelu, nebo to je jako první věci, co dělat dohromady. Něco tam bylo. Měli, no. Jo, jasně. Ale... Punkovou. Punkovou kapelu, no, tak to super. No. To je takový neprezentovatel. Jo, jasně, ne. Ale jako, no, v 15 letech Vyseňku jsme měli takový... To je krásný. No a teď teda, když se začneme bavit o tom novém albu, který teda jsem slyšel všechny písničky z toho nového alba, taky konceptuální, stejně jako to předchozí, Měsíc ve váze, si to dobře pamatuju, tak mě docela překvapilo, že ty jsi vlastně vydal nový album. Je to tak jako rok a kus od toho, co ti vyšlo to předchozí, nebo se pletu? No, jako budou to skoro dva. Jo, a tak jsi mi... vlastně vůbec jako sebral jako inspiraci to vlastně jako vytvořit poměrně rychle za sebou? Mně ten dvouletý cyklus přijde vlastně dvou až tří takový vlastně smysluplnej, že jako přijde mi, že aj lidsky je to nějaká doba, po který se ti uzavírá nějaký jako období a přichází nějaký další, nebo tak jsem to v posledních jako nevím. A to jsem opravdu složil vlastně během těch dvou let, jako ty písničky. Kolik jich vůbec bude na tom albu? 10 a jedna taková nějaká jako asi bonusová. Takže 11, ale jakoby, no, okay, na desce 10 a jedna taková nějaká jako schovaná třeba, že úplně nezapadala prostě do toho zbytku. A, no nevím, no, jako ne, myslím si, že většina nejsou nějaký starý recyklovaný nápady, že to je prostě z těch dvou let, ale... Zároveň mi přijde, že to ani není nějaký jako šílený tempo, že, nebo jakože je to tempo, kterým to země leze přirozeně. Jo, to je super. A ještě jsem se chtěl zeptat k tomu jako tvůrčímu procesu. Ty jsi říkal, že jsi jako se sám třeba limitoval, prostě, že třeba oproti minulý desce tady nepoužiješ prostě akustickou kytaru, že to všechno bude na jiných postavených základech. Tak jsem se chtěl zeptat, jak vypadá ten tvůj tvůrčí proces vlastně. Jsou dřív jako melodie, texty, všechno najednou? No, asi jak kdy, jakože právě do... Tady u té desky ty songy vznikaly z různých základů, ale do té doby jsem právě vždycky jel jakože první ten song vlastně existoval na kytaře, že byla jenom třeba kytara a zpěv a až pak se na to vršily nějaký jako další aranže a tady už to je takový napůl, že jsem hrozně chtěl udělat desku, která by byla trošku jako spontánnější a improvizovanější v tom, že bych to nějak jako víc vyjamoval sám se sebou, že si třeba nahraješ napřed beat a pak do toho jako konkrétně do toho beatu vymýšlíš nějakou konkrétní basu a, a ne naopak, že se to sbírá z takových malých částí. A kdy tam přijdou třeba ty texty vlastně to, který u tebe samozřejmě jsou jako strašně důležitý? Jak kdy, ale je jako docela málo písniček, který bych psal přímo rovnou s textem. Že by to vzniklo jako zároveň hudba, zároveň text, většinou prostě napřed nějak jako ucelený už ten hudební nápad a pak do toho Pak to textu a konkrétně tady na té desce to bylo třeba hodně kolážový, že jsem hodně prostě prostříhával poznámky z telefonu a takže jsou to takový jako vlastně mini příběhy, které nejsou vlastně úplně souvislý a je to často takový kolážový. Já jsem si naházal přímo i ve studiu. Jo, jo, a vlastně jako bylo tam nějakých pár momentů, kdy jsem ten text nahrával fakt jakoby... Že jsem zapl nahrávání a nějaký jako krátký části jsem prostě nějak jako nasázal, no. A on teď prej třeba dělá Hugo Tox jakoby ve většině svojich písniček. Jo. Tak jsem si říkal, že to je aj, když jsem si nějak vytvářel jakoby nějaký koncept téhle desky, tak to tam bylo jako v moodboardu jako jeden point, že bych rád zkusil tady tenhle úplně nějaký jako přirozený tok. A je to třeba, nevím, druhá půlka písničky Bude to poho. A tu jsme dneska nehráli, aha, okay, ale... Tak to máte na té desce za úkol si podívat. A já mám ještě poslední otázku, protože tady má takový krásný všechny ten
gear a synťáky, pedály, ty dokonce máš konceptuálně, jak jsme se o tom bavili, konceptuálně pořešený barevný pedalboard. Kdyby se každý z vás mohl vybrat jakoby jednu věc, jeden nějaký gear, tak co by to bylo a proč? Jako na pustý ostrov. Třeba, jo, na pustý ostrov, přesně. Já bych si vzal kytaru a loop, to je takový pro mě nejpřirozenější. S tím se dají dělat divy. Tak jo. A který? Máš ten dva? Ten velký. Jo, jasně, ten velký, jasně. Když už? No já nevím, já bych si vzal asi akustiku ve finále. Jako akustickou kytaru, nebo... Kterou tady nemáš. Kterou tady nemám, ale... Je to vlastně strašně hezký nástroj. A přijde mi, že je teďka takovej... Že na něho hodně jako lidí hledí tak jako z vrchu a s odstupem. Na akustický, jo, fakt? Přijde mi, nebo v mém okolí trošku. Okej. Okay. Nevím. Asi záleží s kým se budeš, ale... Já se těším na tvoje další akustický album ještě, ale nejdřív teda musím vstřebat tohle stop. No tak jo, kluci, tak díky, to bylo krásný a doufám, že se potkáme zase brzo a těšíme se na album. Taky doufáme, děkujeme. Děkujeme.